Začalo to před 18 lety jako velká středoškolská láska. Ivo a Sylvie se po vyučování pravidelně potkávali u zapadlého bufetu a plánovali, jak spolu jednou založí rodinu a změní svět. Nyní jsou rozvedení, nedokáží spolu prohodit klidné slovo a co hůř, bojují o syna. Ivo se smířil s tím, že bude chlapce vídat jednou za 14 dní na víkend. Vždycky si s Míšou společné chvíle užili a nějakou dobu to fungovalo. Pak se ale stalo něco, co otec nedokáže zkousnout. Chce chlapce do výhradní péče a žádá trest pro jeho matku. Sylvie totiž jejich dítěti provedla něco nemyslitelného, co ovšem sama považuje za správné. Ke komu se přikloní soudce Alexandr dnes? Zahajuji jednání Iva Nováka proti Sylvii Novákové v právní věci ublížení na zdraví dle ustanovení paragrafu 146 odstavce 1 trestního zákona. Dále ve věci zásahu do integrity člověka, o náhradě škody a o změně výchovy. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo ji chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám na tom, jak byla doručena soudu. Dobrá, děkuji. Posaďte se. Ivo byl vždycky třídní šašek a dodnes má rád zábavu a lidi. Má hodně přátel a někdy mu dělá potíže koncentrovat se na práci. Za ty dlouhé roky se však naučil, jak se svou povahou pracovat a i přes počáteční potíže dokázal vystudovat vysokou školu a stát se středoškolským učitelem tělesné výchovy a zeměpisu. Na rozdíl od svých kolegů má rád průšvihaře. Ví totiž, jaké to je jím být. Takovým dětem je oporou a snaží se je správně směrovat. V práci se mu daří, cítí však, že zklamal jako otec, protože nedokázal ochránit jediného syna před vlastní matkou. Ivoš je nezodpovědný pitomec a vždycky byl. Vždycky prošlo, protože se z toho dokázal vykecat. On je takovej kecálek, víte? Ale jsou věci, kterým nemůže rozumět a tím je mateřská láska. Já přece vím, co je pro mé dítě nejlepší. Jsem ho porodila. Postavte se, paní odpůrkyně, vy s podanou žalobou. Nesouhlasíte? Nesouhlasím a naopak žádám, aby on mého syna už nikdy neviděl. Dobrá, ten on je pan navrhovatel. Klid, prosím. Teď hovořím já, když dovolíte, pane navrhovateli. Je to pro vás, pan navrhovatel, jsme u soudu. Ano, je vám to jasné. Děkuji, posaďte se. Sylvie to nikdy neměla lehké, doma ani ve škole. V žádném kolektivu se nedokázala prosadit a na střední byl její jedinou spásou právě oblíbený Ivo, který se do ní zakoukal. Sylvie ovšem cítí, že už není ta slabá mladá holka, která Iva potřebovala, aby přežila. Je dospělá. Chce za sebe a za svého syna rozhodovat sama. Tříletého Michala miluje nade všechno a má o něj takový strach, že se jí občas i zatmí před očima z představy, co všechno by se malému chlapci mohlo v dnešním drsném světě stát. Podle mě Silva nemůže být normální, protože člověk, který potetuje dítěti, tříletýmu dítěti ručičku, nechá mu tam vytetovat jméno, příjmení, adresu a telefonní číslo, takový člověk prostě nemůže být normální. Já se přiznám, že když jsem to viděl, tak jsem se neudržel a poprvé v životě jsem vůbec ženský dal pár facek. Paní právní zástupkyně, navrhovatele, předneste váš návrh. Vážený soude, můj mandant je otcem nezletilého Michala Nováka, narozeného dne 3. srpna 2015. Po rozvodu zde s odpůrkyní před 5 měsíci bylo dítě svěřeno do péče jeho matky a můj klient měl možnost syna vídat každých 14 dnů o víkendu. Když proběhlo předání syna mému klientovi v pátek 28. prosince 2018, zjistil můj mandant, že se chlapec necítí dobře. Chvilku jeho náladu považoval za příznak nachlazení, ale následně, když synovi sundal bundu, zjistil, že má dítě poraněnou ruku. Můj mandant zjistil, že má čerstvé tetování přes celé předloktí, označující jeho jméno, adresu a kontakty na matku. Odpůrkyně toto vysvětlila pouze jednoduchým konstatováním, že jde o jakési bezpečnostní opatření, které však můj mandant v žádném případě nepovažuje za adekvátní.
Můj mandant proto žádá nezletilého do výhradní péče a také trest pro odpůrkyni za ublížení na zdraví a s tím spojenou také náhradu škody ve výši 200 000 korun. Podle nás jde i o jednoznačné narušení integrity člověka, jelikož nezletilý s tetováním rozhodně nemohl souhlasit a můj mandant za něj souhlas neudělil. Děkujeme. Ale já jsem jeho matka, já přece rozhoduju o tom, co je pro moje dítě nejlepší. Vy jste u soudu, tak se podle toho laskavě chovejte, paní odpůrkyně. Pane navrhovateli, postavte se. Jaký máte vztah se svým synem? Tady ve spise vidím, že jste před 5 měsíci při rozvodovém řízení souhlasil s jeho svěřením do péče matky. To je pravda. Je to vlastně hlavně z toho důvodu, že jsem chtěl prosit na to nejlepší. Já, když jsem byl malej, tak jsem většinou se vším běžel za matkou. Matka vařila, starala se o mě, když jsem byl nemocný. Tak nějak jsem si myslel, že to pro něj bude možná lepší v té době. No přesně, když jsi nechtěl o naše dítě starat. Ale to není vůbec pravda. Já jsem se o tom potom s tebou chtěl prostě pobavit. Jako nechtěl jsem to řešit před ním a v té chvíli, kdy jsme se byli u soudu. To je prostě celý. Dobrá, chcete tím vším říct, že jste vlastně s tím souhlasil v zájmu nezletilého, ano? Ano, přesně tak. Dobrá. Viděl jste nezletilého do rozhodnutí soudu? Tak sporadicky, no. Většinou záleželo na náladě mé bývalé manželky a já jsem nechtěl dělat problémy, nechtěl jsem stresovat našeho syna, takže jsem se s ní nechtěl hádat. Tak většinou, jak nějakým způsobem, jak ona rozhodla, tak tam jsem se přizpůsobil tomu. No. A váš syn nenesl rozvod dobře? Tak nesl to asi průměrně špatně, no, asi jako každé dítě, když se jeho děti, rodiče rozvádí. No to chápu. A syna tedy žádáte do péče až nyní, tak nutně se musím tedy ptát, proč? Protože považuji pobyt u mé manželky, bývalé manželky, pro něj za zdravotně ohrožující. Myslím si, že je blázen a není úplně normální a měla by se léčit. Nech toho. Vidíte, jak je hnusný? Teď takový člověk se přece nemůže starat o dítě. Silvie, prosím tě, opravdu nejseš normální a nemáš na to, aby si se starala o našeho syna. Dítě. Ty na to prostě nemáš. Neřvej na mě. To je přesně, kdykoliv cokoliv řešíme, tak to dopadne takhle. Klid, prosím. Paní odpůrkyně, postavte se, prosím. Vy jste teď požádala pana navrhovatele, aby na vás neřval. Ten hlas jste zvyšovala ovšem vy. Že ne, vás... on na mě řval. Nechte to na mě, to rozhodnutí, ano? Já vás chci požádat, abyste se laskavě uklidnila, krotila své emoce. Jste u soudu. Ale on je na mě. Tohle všechno, klid, prosím. Tohle všechno jste si mohli vyříkat mimo soudní síň. Je vám to jasné? Jasný, ale nediskutujte se mnou. Posaďte se laskavě. Silvie, prosím tě, uklidně se, si dospělá, chovej se. Dobrá, mně to prozatím stačí. Pane navrhovateli, můžete se posadit. Pane právní zástupce odpůrkyně, teď žádám vás o ano. Vaše vyjádření k podané žalobě. Ano, děkuji. Vážený soude, má mandantka je hodná osoba a dobrá matka. Svého syna nezletilého Michala miluje nade vše a nikdy by nedopustila, kdyby se mu něco stalo. Proto přistoupila k onomu kroku vyřešit identifikaci dítěte pro každý případ. Tetování není životu nebezpečné a je pro chlapcovo dobro. V případě, že by se ztratil nebo se mu cokoliv stalo, bude mít možnost okamžitého spojení s matkou. Protože bude všem jasná jeho totožnost. Navrhovatel souhlasil se svěřením dítěte do péče naší strany a mělo by to tak i zůstat. Jak zde již bylo zmíněno, chlapec se nenesl rozvod dobře a teprve si začíná zvykat na nový řád. Další změna by pro něj nebyla dobrá. Naopak žádáme, aby byl nezletilému zcela zamezen styk s otcem, který ho mate. Je v zájmu nezletilého, aby si hlavně zvykl v novém domově a okolí. Silvě, tohle opravdu nemyslíš vážně? Děkujeme. Ale myslím, tohle opravdu myslíš vážně? Vždyť jsem jeho táta, pane bože. Ale vždyť se tě bojí, naše dítě se tě bojí. Ale to je absolutní nesmysl, to si myslíš jenom ty ve svý hlavě, pro boha. To si všichni myslej. Já jsem jeho táta a Míša mě má rád. A ty vždycky brečí, když tě má vidět. Tak, paní odpůrkyně, pane navrhovateli, postavte se, oba dva. Tak, já vás varuji, oba dva. Říkal jsem vám před chvílí, že tohle jste si mohli vyříkat mimo soudní síň. Tady jste u soudu. Vy také přestaňte zvyšovat hlas
pane navrhovateli. Jinak budu nucen vám oběma udělit pořádkovou pokutu. Jsme teprve na začátku dnešního jednání. Takže se laskavě posaďte. A paní odpůrkyně, jaký máte se synem vztah vy? Nejlepší, jaký může matka mít, jak jsme jedno krev, jedno tělo. Miluju ho. Dobrá. Chlapec byl po rozvodu svěřen do vaší péče. Vy jste byla ta, kdo se odstěhoval z bytu, kde jste žili před rozvodem. Je tomu tak? No, protože to sobec vyhodil v klidu matku s dítětem na mráz. To je absolutní nesmysl, prosím tě, to bylo v létě, jak může říkat na mráz. A za prvý ten byt je můj, tak je logický, že tam asi zůstanu bydlet. A co se týče toho bydlení, tak jsem vám zařídil mýho kamaráda. 2+1. Krásný zařízený byt, nemusela se vůbec jako vůbec kleci, o nic starat. Tak je to malinký byt. Ale tak se prostě postarej sama. Najdi si nějaký bydlení, kde chceš bydlet. Proboha, já se o tebe nemůžu starat pořád. Já jsem vám zařídil to nejnutnější a v opravdu velmi, velmi vysokým standardu. Takže není já myslím, pravda, že není o čem nebuď na mě tak hnusnej. Ona mě pořád na mě řve, nedělá nic jiného, než je na mě hnusnej. Tohle, klid, tohle prosím. Paní doktorko, umravněte svého mandanta. Paní odpůrkyně, můžeme pokračovat v dnešním jednání? Vidím, že nezvládáte své emoce. Protože je na mě hnusnej. Můžeme pokračovat? Mohu vám pokládat otázky? Ano nebo ne? Odpovězte mi ano nebo ne. Vy na mě taky řvete, ale... Silvie, prosím tě, uklidni se. A tak jste mě všichni hnusný. Jsi dospělá, tak se prosím tě podle toho chovej. Prosím. Takže prodlužujeme zbytečně dnešní jednání. Vy jste mě pravděpodobně, abych to poněkud odlehčil, neslyšela nikdy křičet, paní odpůrkyně. A ani si to nepřejte. Já jsem zatím velice mírný a ovládám se. Tak se laskavě ovládejte i vy. Vy jste u soudu. Tak se podle toho chovejte. Tak. Pane doktore, mám zavolat lékaře nebo ne, můžeme ne, pokračovat? Můžeme samozřejmě. Dobrá. Teď bych se vrátil k té věci ohledně toho tetování. Paní odpůrkyně, proč jste se rozhodla k takovému kroku, jako je tetování dítěte? No to bylo jenom kvůli Míšovu bezpečí. Kdyby se mu něco stalo, kdyby třeba se zranil, tak v nemocnici by se mu kouklo na ruku a hned by věděli, ke komu patří a zavolali by. Nebo kdyby ho někdo unesl, tak by zavřeli hranice a kontrolovali by ruce všem dětem a viděli by, že patří k nám. I to je jenom pro jeho bezpečí. Silvia, ty se prostě jenom moc díváš na filmy. A co jsi udělal ty pro bezpečí našeho syna, co? Normální logické věci. Oblepil jsem rohy, schoval lékárničku a teď se snažím ho chránit před tebou. To je, myslím, že to nejnebezpečnější, co může teď v budoucnu potkat. Ale když by se měl chránit před tebou, ty jsi na něj hnusnej, ty jsi na všechny já jsem hnusnej. Já na něj nejsem hnusnej, Míša mě má rád. Uklidněte se. Pane navrhovateli, teď slovo nemáte, opravdu nemáte. Omlouvám se, pardon. Paní odpůrkyně, my jsme ještě nepokročili v podstatě v tom jednání nikam a já asi po 90. slyším slovo, že pan navrhovatel je hnusný, všichni jsou hnusní a tak dále. Doufám, že tento slovník se brzy změní, protože opravdu se nedostaneme nikam. Vrátím se znovu k tomu tetování. Přiznám se, že jsem se s podobnou věcí setkal poprvé, takže se vás zeptám na takovou věc. Vy to považujete, to tetování, za správný krok tedy? Ano, když to obhajujete vlastně. Ano, jinak bych to přece neudělala. Tady jde jenom o bezpečnost našeho dítěte. Dobrá, mně to stačí. Zůstaňte stát. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte nějaké samozřejmě otázky na paní odpůrkyni? Děkuji. Paní odpůrkyně, vy máte nějaké tetování? Ano, mám, ale nic drastickýho. Já nemám ráda násilí. A to tetování, když jste si ho pořizovalo, bolelo vás to? Bolelo? Tak já nevím, já si to nepamatuju. No, tetování obvykle bolí. Každý, kdo se někdy nechal tetovat, tak ví, že to opakované bodání tou jehlou není opravdu nic příjemného. Je s podivem, že jste tedy toto nechala podstoupit svého syna. On s tím souhlasil, on se choval. Ale vždyť je to jako očkování, to prostě musí být. Tam není jiná zbytný, vždyť je to nutnost. Paní odpůrkyně, to v žádném případě nemůžete přirovnat k očkování. Očkování je jedno bodnutí, zde je to opakované bodání jehlou do ruky. Řekněte mi, bolelo to vašeho syna?
Ale teď to je prostě, je to nutný, když je to potřeba, aby to já měl. Já se vás neptám, ale... jestli je to nutné. Já se vás ptám, jestli ho to bolelo a jestli se tomu nějak bránil. Ale tak je to jako očkování, je to dítě, není to, to jako je očkování. Jasný, že se bránil jehlám. Paní odpůrkyně, ptám se vás, bolelo to vašeho syna a... Ale vy tady ze mě děláte nějakou mučitelku a to já nejsem, my přece nemůžeme nechat protože mít děti. To, co si udělala, není normální, chápeš to? Ale je to pro jeho když bezpečnost. Víš, že to muselo hrozně bolet. Ale když to musí být, chápeš to, musí to být. Musíme ochránit naše dítě. Pane navrhovateli, klid. Paní odpůrkyně, odpovídejte na otázky paní doktorky. Vy si zatím vedete naprosto nesmyslný monolog. Odpovídejte na otázky paní doktorky. Vy jste u soudu. Já vám to neustále zdůrazňuji. Jste schopná... Vy jste na mě taky hnusný. Všichni jsou na mě pořád hnusný. Dobře, takže vrátíme se ještě jednou k tomu. Pane doktore. Ano. Poraďte se se svou mandantkou, jestli je opravdu způsobila unést dnešní jednání, protože opravdu zatím to vypadá tak, že se nikam nedobereme. Zatím nepadla jediná normální odpověď na otázky paní doktorky, nepadla jediná normální odpověď na otázku soudu. Ano. Takže můžeme pokračovat? Můžeme to ještě zkusit, dobrá, ano. Děkuji. Paní doktorko, pokračujte. Vrátím se k tomu tetování. Jakým způsobem jste tedy donutila vašeho syna, aby držel a dovolil vám, nebo nevím komu, kdo teda to tetování prováděl, aby ho provedl? No normálně, protože jsem mu řekla, že musí, že to je nutný. Chcete mi říct, že jste tříletému chlapečkovi řekla, že musí a on dobrovolně držel a snášel tu bolest? Ale to je nutnost, přece nemůžeme děti nechat, aby dělali, co se jim zlíbí. Na to by byly nějaký šmejdy, byly by mrtví třeba, nemůžem. Já se vás ptám, jak jste toho syna donutila? Držela jste ho u toho, nebo tam byl někdo jiný a držel ho on? Proč se mě na to pořád ptáte? Protože proč se mě na to ptá, na takovýhle námitka, věci? Námitka, to je irelevantní. Já si naopak myslím, že to irelevantní rozhodně není, že je důležité vědět, jakým způsobem zachází paní odpůrkyně se svým synem. A jestliže ho... Dobře, ale směřujte k meritu, ano? Dobře, pokud tedy nechcete odpovědět, jak teda jste syna donutila, kde se to stalo, kdo ho tetoval, zeptám se teda jinak nebo na něco jiného. Jaké máte vztahy s vaší rodinou? Proč se mě ptáte na tohle? Proč se mě pořád ptá na takovýhle věci a utočí na mě? Já už nemůžu, to je prostě, když jsou hnusný, když jsou strašně hnusný na mě pořád. Takhle to dopadá vždy, když se o něčem bavíme. To, co vám povedlo, teď ji nezastavíme původně. Dobrá. Pane soudce, nechápu, co je závadného na otázce na vztah s rodinou. Nepředpokládám, že kdokoliv z nás by otázku reagoval podobným způsobem. Moje mandantka je disponována, takže bych, jestli bychom mohli vzhledem k jejímu psychickému stavu vést trošku výslech jinak, nebo opravdu bychom museli asi zažádat o přestávku. Dobrá. Podstatné je pro mě to, jestli je vůbec paní odpůrkyně schopná vypovídat. Zatím nebyla schopná odpovědět na jedinou otázku. Moje mandantka užívá jisté léky, které ji uvádějí do psychické rovnováhy, takže já bych požádal o krátkou přestávku, aby si moment, mohla Silvo, ty užíváš léky vzít. Léky? Ty užíváš léky a proč jsi mi o tom neřekla? Mám předepsané medicamenty, ano. Tak pardon, ale přece se nemůže člověk, který je pod práškama, starat o tříletýho To snad není možný tohle, jak můžeš tohleto zatajit a starat můžeme se dál o můžeme požádat o tu přestávku, dobrá, než dojde k dalšímu dobrá, problému. V tuto chvíli to tady ukončím, vyhlašuji krátkou přestávku. Soud bude pokračovat za 15 minut. Děkuji, děkujeme. Tak, soud nyní po přestávce pokračuje. Paní odpůrkyně, postavte se. Jste v tuto chvíli již schopná vypovídat? Ano. Dobrá. Paní právní zástupkyně navrhovatele, máte ještě nějaké otázky na paní odpůrkyni? Paní odpůrkyně mi před přestávkou neodpověděla na její vztah s její rodinou, takže... Já nechci mluvit o své rodině. Prosím, ať se mě neptají na moji rodinu. Prosím.
Prosím. Paní odpůrkyně, tato otázka je velmi důležitá pro dnešní řízení. Řekněte mi, prosím, jaký máte vztah s matkou, s otcem? Prosím, já o tom nechci mluvit. Prosím vás, neptejte se mě na moji rodinu. Prosím. Pane soudce, já myslím, že jakýkoliv další výslech je zbytečný. Dobrá, děkuji. Pane doktore, máte vy tedy nějaké otázky na svou mandantku? Ano, mám, děkuji. Paní odpůrkyně, je pravda, že vy a váš tříletý syn máte strach z pana navrhovatele? Ano, Míša, když si pro něj táta přijde, tak pláče, protože se obojí. My oba dva se ho pláče, bojíme. Protože ty seš psychicky labilní a logicky to dítě se... Lid. Pokračujte, pane doktore. Dobře, zeptám se jinak, použil někdy proti vám a svému synovi násilí? Teď vidíte, jak je agresivní tady. Takhle agresivní pořád a dokonce mě zmlátil. Tak tohle bych rád... Buďte v klidu. Tohle bych rád vysvětlil. Klid, klid, vy slovo dostanete. Dostanem. Pokračujte, pane doktore. Dobře, zeptám se jinak. Je pan navrhovatel agresivní i mimo rodinu, tedy vůči svému okolí? Kromě toho, že zmlátil mě, tak dělá i bojový umění. Ale podle mě to dělá jenom proto, aby mohl mlátit lidi legálně. Já se omlouvám, ale tohle je prostě absolutní lež. To je vrchol. A tak přiznej, že jsi mě zmlátil. Řekni to, když to tak bylo. Já to rád vysvětlím. No, pokud tady dostanu prostor, tak to rád vysvětlím. Lidi. Teď ho nemáte ten prostor. Nesmysl. Pane navrhovatel, já teď vyslýchám moji mandantku. Omlouvám se. Já vás, pane doktore, opravím, vy sice vyslýcháte svou mandantku, ale ona neodpovídá vám. Takže laskavě nejdřív umravněte svoji mandantku, ať odpovídá dobře, vám ano, a nevede ano, dialog s panem navrhovatelem. Ano, je to možné? Ano, samozřejmě. Takže pokračujte. Budu se snažit, ano. Je tedy váš bývalý manžel agresivní i vůči svému okolí, tedy mimo domov, zněla otázka. Ano, je. Když jsem to říkala, že dělá bojový umění, mlátí lidi. A Míša vždycky, když si má přijít pro našeho syna, tak náš syn brečí. Kvůli tobě, Silvie, kvůli tobě. Když před Vánocema, ty si pamatuješ, jak brečel, další otázky, pane doktore. Tuto chvíli už asi... Ne. Dobrá, posaďte se, paní odpůrkyně. Máte nějaké otázky na pana navrhovatele? Ano. Tak, teď dostanete slovo, pane navrhovateli. Postavte se. Prosím. Pane navrhovateli, máte nějakou dlouhodobou známost? Myslím tedy partnerskou známost, když jste tedy sám? Námitka, to v žádném případě nesouvisí s tetováním tady syna mého mandanta. No, já myslím, že to souvisí. No, jsme se dobrali tak k dalším, nám to vysvětlete. Dalším událostem. Dobře, takže sám tedy nejste. Já jsem se poptal, ve vašem okolí, podle vašich známých, máte minimálně tři vztahy, tedy tři sexuální vztahy se ženami. Že? A jak to souvisí s tímhletým případem? Já osobně samozřejmě po tom, co jsem se rozvedl, nebudu hned skákat do dalšího manželství, takže mám spoustu kamarádek, se kterými si prostě rozumím. Ano. Ano. Je to tak. Kamarádky, které za vámi dochází do vaší domácnosti. Ano. Takže tak, čistě teoreticky, kdybyste dostal syna do své péče, tak každý den bude mít jinou náhradní matku? Nebo ale to je absolutní nesmysl. Jak by to fungovalo? Nevím, jako, jak by se to představovalo. Nepřipadá vám to trošku nemravné, jaksi nevýchovné? Pane doktore, tohle s tím vůbec nesouvisí. Pokud bych ho dostal do své péče, tak vše, ale jak by ne, podle sousedky podřídí paní Malíčkové, která mi to sdělila, tak u vás ženy přespávají, tak byste se dělali jak? Byste měl rozvrh týdeň nebo měsíční? Ale samozřejmě, že ne. Míša by to ani nepocítil. Udělal bych rozvrh. Já bych se občas někde scházel, když on by byl třeba někde u babičky nebo tak. Samozřejmě on by to ani nepocítil, měl by svůj pokojíček, měl by svůj život. Samozřejmě. Absolutně bych ho do toho netahal, absolutně. Samozřejmě, dobře. Samozřejmě v zájmu syna bych jednal vždy a všude. Mm-hmm. Vy jste se ptal, kdy, nebo že bere vlastně vaše bývalá žena medikaci, víte, kdy začala brát těsně po rozvodu. To opravdu nevím. Kdy došlo k tomu zlomu, který těsně po rozvodu a de facto, že ona se dostala do tohoto psychického stavu, tak je to vaše chyba. Je vám to jasné? No to samozřejmě je absolutní nesmysl, protože do takového stavu se dostane člověk prostě sám a já si nemyslím, že bych na to měl jakoukoliv vinu. To prostě odmítám a je to nesmysl. No tak samozřejmě jsme u soudu, aby jsme na sebe nepřebírali samozřejmě viny, pro které jsme tady. Nicméně to je váš názor, náš názor je takový. Za mě zatím vše děkuji. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Děkuji. Tady protistrana se pokusila z vás udělat násilníka, agresora. Jak je to s tím bojovým sportem? Moment, námitka, to je jako, že naše strana lže, nebo?
Rozhodně jste si upravili některá fakta tak, aby se vám to hodilo do krámu. Pane navrhovateli, nepřipouští, pokračujte. Pane navrhovateli, řekněte nám, jaký ten bojový sport vy děláte, o co se vlastně jedná? Víte, já bych řekl to tak celku. Já jsem učitel tělocviku, učím mimo to i zeměpis a přivydělávám si ve fitku, kde mám hodiny capoeiry. A capoeira, nedá se říct, že by byl bojový sport, to je prostě spíš tanec. Takže asi tak. Čili neděláte žádné prostě box nebo něco? Ne, vůbec. Žádný nic nebezpečného, kde by se lidem ubližovalo. Takže to jenom tedy na upřesnění. Já jenom, jestli bych doplnil capoeira na seznamu ostatních sportů, tedy bojových sportů. Ano, děkuji. Ano, ale nejedná se o agresivní sport. Je na seznamu bojových sportů. Klid, prosím. Pane navrhovateli, bijete svého syna? To absolutně ne. Čili ta tvrzení vaší bývalé manželky, že se vás syn bojí, jsou smyšlenkami. Ty se prostě nezakládají na pravdě. A ten pláč toho vašeho syna bude asi zřejmě z jiných důvodů, že? Pláč většinou, ano, je při předání a většinou reaguje syn na matku, která když je labilní a pláče, tak logicky dítě se přidá. Já samozřejmě, pravda je, že třikrát, ode mě dostal syn na zadek. Ale byla to běžná výchovná praxe, když házel holčičce do očí písek, tak aby prostě věděl, že se to nedělá. Ale bylo to přes kalhoty a myslím si, že to skoro necítil. Tak, to jsou opravdu běžné praktiky rodičů. Ano, bijete, nebo byl jste paní odpůrkyni? Pravda je, že nikoliv předtím, ale když jsem zjistil, že mu potetovala ručičku, tak se přiznám, jsem se neudržel a poprvé v životě jsem dal ženě pár facek. To je pravda. Tím tedy vysvětlujete ano. co zde uváděla, že jste jí teda byl fyzicky, to jednou a poprvé naposled. Dobře, čili o nějaké agresivitě de facto ne. Taky nelze hovořit, protože ve chvíli, kdy zjistíte, co se stalo vašemu synovi, tak je zřejmě na místě, že asi chladnou hlavu jste asi zřejmě neudržel. Asi by takhle reagoval každý, to prostě nejde. Pane navrhovateli, když jste teda zjistil, že váš syn má to tetování, nedostal jste příliš uspokojivou odpověď od paní odpůrkyně, jak jste potom reagoval, co jste s chlapcem dělal? Já jsem se s ním o tom snažil povídat, ale on většinou se otočil a absolutně mi neodpovídal. Jakoby o tom prostě nechtěl mluvit, takže jsem šel k psychologovi s ním. A psycholog v podstatě mi řekl, že to bylo tak stresující, že toto dítě v podstatě vytěsnilo tu situaci, ten moment. A mám na to i papír, papíry jsou součástí spisu. Ano, máme založeno ve spise zprávu psychologa o tom, jakým způsobem to pro dítě bylo traumatizující, takže rozhodně to nebylo tak, že by maminka řekla, musíš, je to důležité, ale opravdu ten zážitek pro toho malého hocha musel být velmi, velmi bolestný a velmi traumatizující. Takže se domníváme, že skutečně paní navrhovatelka není kompetentní k tomu, aby nadále se starala o svého tříletého syna, protože je schopná ho vystavit takovéhlemu, dá se říci, až týrání. Děkuji, nemám více otázek. Dobrá, můžete se posadit, pane navrhovateli, váš výslech skončil. Přejdeme k výslechům svědků. Soud předvolává paní Naďu Braunovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. V jakém vztahu jste k účastníkům řízení? Tady navrhovatel je můj bývalý zeťák a tady to je moje paní, bývalá dcera. Mami! Paní odpůrkyně. Jak tomu mám rozumět? No, víte, každá matka nebo každý rodič má nějakou představu o svém dítěti, ale tohle teda opravdu neodpovídá té představě. Vy tedy, dá se říci, nemáte dobré vztahy se no, svojí... No, my nemáme žádné vztahy, pane soudce. Žádné vztahy. Opravdu ne. Takže, paní svědkyně, vy jste tedy na straně pana navrhovatele a souhlasíte s tím, aby nezletilý Michal byl svěřen do jeho péče, ano? To rozhodně ano. Jí bych nesvěřila ani chcíplou rybičku. Chcíplou rybičku, dobře. No, mně to prozatím stačí, vy jste byla předvolána stranou pana navrhovatele, paní právní zástupkyně. Navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky jako první.
Paní svědkyně, už zde zaznělo, že nemáte nejenom, že teda nemáte dobré vztahy, ale že nemáte se svojí dcerou vůbec žádné vztahy. Můžete nám objasnit, proč? To ona ví nejlíp, že jo? Prosím tě, nevytahuj to tady, protože mám paní svědkyně, paní odpůrkyně to jistě ví, ale soud to neví, takže prosím vás, vyjádřete se mi na tu otázku, proč jsou ty vztahy mezi vámi a vaší dcerou takové, jaké jsou? Ale to s tím nesouvisí, máme, prosím, pane doktore, prosím, neříkej to tady, tohle můžu to laskavě říct konečně. Ono je to tak, víte, ona měla hlídat svého mladšího sourozence a normálně ho ztratila. Víte, já nikdy jsem na své děti nebyla zlá a vždycky jsem jí všechno tolerovala, neměla doma žádné úkoly, nemusela pomáhat, nebyla nikdy trestaná za známky, jenom měla hlídat svého bratra, kterého bohužel neuhlídala, viď? Když mi bylo 9, prosím tě, mlč, mlč, je to tvoje vina, je to tvoje vina, protože jsi to všechno zkazila. Paní svědkyně, co se stalo s vaším synem? Normálně ho ztratila, chápete to? Normálně ho ztratila. Neměla nic jiného za úkol, než jenom hlídat svého mladšího sourozence, že jo? Já nechtěla. Mlč! Zkazila se nám všem. Všechno. Rodinu. Všechno. Paní Naďo, já myslím, že to stačilo, ať zbytečně... Ne, opravdu jim nebudeme... Když si svýho, já tady budu bránit svý. Znamená to tedy, že váš syn už se nikdy nenašel? No, nenašel. Nenašel. A vy se tedy domníváte, že malého Michala by měl mít v péči jeho otec, aby se ta situace neopakovala? To samozřejmě, už jsem to tady říkala, nesvěřila bych jí ani opravdu chcíplou rybičku, bohužel. Abych se vás ještě zeptala tedy na váš vztah k vašemu vnukovi, ten je předpokládám asi oproti vaší dceři vřelý, je to tak? No, já ho vídám jenom díky tady Ivošovi, který chodí k nám. Protože dceru vidět prostě nemusím a navíc ona by mi ho ani nepůjčila. Že jo, tak. Takže se domníváte, že můj mandán se ke svému synovi chová správně, dobře, že je dobrým otcem? No rozhodně, oni mají tak krásný vztah, on ho má rád. Chlapec na něm visí, je to úplně úžasný, jako já si nemůžu stěžovat, opravdu ne. Řekla byste, paní svědkyně, že malý Michal má z otce strach? Že no to vůbec. Nebojí. Takže naopak vztah mají hezký, velmi. Svěření do péče byste doporučila. Podpořila. A proto jsem také tady. Já jenom k tomu mohu dodat, že dalším plus by bylo, že by babička vlastně malého Michala mohla svého vnuka vídat daleko častěji, než je tomu nyní, kdy žije u své matky. Já vám moc děkuji, nemám víc otázek. Dobrá. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Ano, nějaké otázky vám, děkuji. Paní svědkyně, kolik bylo vašemu synovi Petrovi let, když zmizel? Byly mu pouhé 3 roky. Ano. Přesto mě zajímá, proč obvinujete 9letou dívku, kterou tehdy byla vaše dcera, z jeho zmizení. Vy jste byla matka. Ano. Vy jste tehdy měla tu zodpovědnost. Ano, já s váma souhlasím, ale ona neměla se o svoje dvě práci, děti, tedy o vašeho syna Petra, který zmizel. Bráchu. Nic víc, takhle to tenkrát bylo. To víte, to není jako dneska, že se ty děti vozejí všude autem, že jo? To není tak, většina lidí sedí jenom u počítače a jako neměla nic jiného na práci, než ho jenom hlídat. Kdyby ho ohlídala a nešla s nějakýma svýma kamarádkama na zmrzlinu, tak se to nikdy nestalo. A já nechtěla. Dobře, ale já... Dívej se na mě, když tady něco říkám. Nechtěj na mě. Paní svědkyně, já vás opravím. Paní odpůrkyně se nebude dívat na vás, protože vy se budete dívat na pana doktora, ten vede výslech. No, to jasné. A poprosím vás, poprosím vás o jednu věc, abyste nezvyšovala v soudní síni hlas. Je to možné? Děkuji. Dobře, já jsem se jenom chtěl vrátit, že vy jste tenkrát měla tu odpovědnost za své obě děti. Jestli jsem změnila mezi tím doma, to je úplně jedno, ale vy jste měla tu odpovědnost, ano? Takhle to prostě chodilo, že starší hlídali mladší, co je na ale tom špatnýho. Ale to já si také pamatuju, že to tak chodilo. Ale tu odpovědnost nesete ty. Ne, dobře, případě. Teď se nedobereme, asi se nedobereme k závěru v tomto směru. Pojďme tedy stran toho vašeho chování, které si nese vaše dcera celý život. Jakého chování? Prosím vás.
Podívej se na mě, když s tebou mluvím. Neoslovujte paní odpůrkyni, bavíme se teď spolu, ano? Před chvíličkou vám to říkal pan soudce. Promiň to, omlouvám jenom... se. Chápete, že vy jste ten důvod, proč moje mandantka nechala svého syna tetovat? Ne, to vůbec není. To je nesmysl. To je nesmysl. To vůbec není tak. Vůbec. Dobře, vy celý život vlastně obvinujete svoji dceru tak, že to na ní zanechalo psychické stopy. Dodnes. Ale ona za to může, pochopíte to? Ona ho hlídala. Ona ho měla na starosti. Ale bylo mi 9 let, bylo mi 9 a já jsem toho nechtěla. Dobře, to už jsme slyšeli, tu odpovědnost už nedoženeme, protože je to už spousta let. Ale přesto se vracíme k tomu, že de facto vy, jak jste ji psychicky vydeptala, tak se rozhodla k tomu tetování toho malého dítěte. Aby se nestratil, aby nedošlo k něčemu a tak dále. Byla to z jisté strany určitá ona opatrnost, vždycky, možná ona drastická, vždycky, ale prostě je to opatrnost. Mimo je prostě poťapaná, podívejte se na ní, jak se chová. Dobře. Abych o tom nějakým způsobem uzavřeli. To, jestli je má klientka dobrá nebo špatná matka, to my tady spolu hodnotit nebudeme. To stejně jako já, kdy hodnotil zpětli, jestli vy jste tenkrát byla dobrá nebo špatná matka. No dovolte. Takže... Ano. Vy jste ji odsoudila a nese si to celý život. Tím pádem oni říkáte, že je špatná matka. Vy jste se tedy spojila s otcem jejího dítěte. No rozhodně dítě nenechala počmárat jako ona. Protože nezlobte se na mě, tetovaní lidi to jsou jako kriminálníci, mně se to nelíbí a nechápu, proč to udělala ona. To přece normální člověk neudělá. O tom, co je normální nebo nenormální, my dva nebudeme diskutovat. Já myslím, že pro tuto chvíli to stačí, děkuji. Dobrá. Slyšeli jsme více než dost. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud předvolává druhého svědka, pana Igora Azarova. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Poprosím vás, abyste si vyndal tu ruku z kapsy, jste u soudu. Tak, pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům řízení? No, Silvie je moje žena. Jo, ale neznám. Jako jo, ale spíš ne. Vaše žena, já jsem měl za to, že odpůrkyně se znovu nevdala, nebo se pletu? Nerozumím. No, jste manželé s paní odpůrkyní? To ne. Ne, čili spolu žijete. Ano, no, ve společné domácnosti, tak. Teď mi vysvětlete, jaký je váš vztah k panu navrhovateli. No, znám jeho jméno a vím, že spolu chápete. Byli manželé. Tak. No, to je všechno. Víc se neznáte. No, je to idiot. Jinak ne. Jako Silvo, promiň, já viděl, že to není jaderný fyzik. Ale takovejhle polointeligent, to teda to si bude. Co? Jaký polointeligent? Ty zmr*** jeden, já tě zabiju. No. Ty jo, opravdu. Pane svědku, vy jste u soudu, vy jste si asi spletl místnost, že? Takže, já vás varuji. Nejenom, že jste vyhrožoval panu navrhovateli, ale vy jste dokonce použil takové půvabné české slovo. Asi jste se velmi brzy naučil tohleto slovíčko, ale u soudu opravdu je velice nevhodné. Tak uděláme to takhle. Já vás napoprvé budu pouze varovat, ano? Pokud by se to mělo opakovat, tak vám udělím pořádkovou pokutu a popřípadně vás nechám vyvést ze soudní síně. Je vám to jasné? Jo. Dobrá. Tak, pane svědku, z čeho váš názor na pana navrhovatele vychází? No prostě je, no. Ten názor je, nebo co je? Ano, ten názor. Ten názor je, ano. Podívejte se na něj. Vypadá jako teplouš. Silvě, já se omlouvám, polointeligent. Co? Polointeligent opravdu co ne. Tenhle k***k má houpací okoně. Vraťte se okamžitě na místo. Okoně, prosím tě, uhni, já se bavím s mojí bývalou ženou. Vraťte se na místo. Co jsem nějaký čok nepocel? Drž houpu. Zdeň. Co jste to řekl? Co je? Co jste to řekl? Vraťte se na místo. Co je? Okamžitě, justiční stráž. Pane. Co je? Pojďte okamžitě. Jsem... Tady je vaše místo. Tady budete stát. Tak.
Výborně, já jsem vás předtím varoval, takže v tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 20 000 korun. A to jsem velice, pane Svědku. Cože? Vždyť nic se nestalo, šel jsem jenom tak projít. Šel jste se projít? No jo. Ano, takže já jsem vám udělil před chvílí pokutu ve výši 20 000 korun a za to, že jste se šel projít, vám uděluji další pořádkovou pokutu, když jste to takhle hezky nazval, ve výši 10 000 korun. Cože? Tak, pane Svědku, ukončíme to. Vy jste byl předvolán stranou paní odpůrkyně. Pan právní zástupce odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Ano, my se omlouváme za našeho svědka a doufám, že už do konce jednání se nic podobného nestane. Tak, pane svědku, moje klientka má ráda svého syna? To ano. Dobře. Stará se o něj dobře, vaří mu, chodí s ním na pískoviště, do parku, na vycházky. Vždycky. Pořád jenom s ním. Ano. Celý den v kuchyni, pak ven. Já ani čas nemám. Na sebe s ním. Ano, ano. Máte pocit, že by mu někdy snad ublížil nebo něco To naznačila? Ne, to ne. Ona jeho miluje nade vše. Mhm. Viděl jste někdy malého Michala plakat, když šel k svému otci? To jo. Kdy a proč, nebo jak se to mohlo stát? No, jako minule. Běžel jako... Víme, no. Utíkal? No, ano, utíkal. Ano. Víme, že? No, tak utíkal před teda? Svým otcem? By mě opravdu zajímalo ta vaše verze. Protože... Takže utíkal směrem k vám? Od svého otce? Ano, že se momentálně je trošku problém v jazyku. On běžel ke mně, ne k tobě. A zakopl o práh a poranil si koleno. Proto plakal, když jsem ho nakládal do auta. Možná to je absurdní. Já si myslím, že debata s tímhle člověkem je absolutně... Je to svědek, který... Nechte to na soudu, pane Navrhoval. Ano. Pane svědku, tetování, o kterém tady hovoříme, tedy je tam jméno, adresa, telefonní číslo, tedy veškeré kontakty. Myslíte si, že to byl dobrý nápad? Tak to označit. Rozhodně. Ale... Děti se furt ztrácejí. Já jsem chtěl jeho očipovat, ale doktor řekl, že... Silvie, ty jsi ho chtěla čipovat? Ty jsi ho chtěla, našeho syna si chtěla čipovat. Neříkej, řekni mi, že to není pravda. Aby byl v bezpečí. To už, Silvie, přeháníš. Řekni mi, že nemá čip. Řekni mi to, prosím tě. A to bylo jenom pro jeho dobro. Já ho chci ochránit, aby se... Dali jste mu ten čip, nebo ne? Dali jste mu ho. Vyškrabal ho, no. Já myslím, že pan svědek k mé mandance se přistěhoval, vidí její denní návyky, celý provoz domácnosti a tak dále. Všechny jsou spojené s láskou a ochranou k malému Michalovi. Pro tuto chvíli děkuji. Dobrá. Tak... Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na pana svědka? Mám. Pane svědku, teď teda kolega zmínil, že žijete v jedné domácnosti, jste tedy se vším velice dobře obeznámen. Paní odpůrkyně nám nezdělila, kdo potetoval vlastně malého Michala. Byl jste to vy? Ne. Víte to určitě, že jste to nebyl ne. vy? A víte, že když tady nebudete mluvit pravdu, takže za to můžete být potrestaný, dokonce můžete dostat i trest odnětí svobody, což znamená, že můžete jít do basy. Jaký odnětí svobody, co? To znamená, že půjdeš do basy, ty medvěde. Kam patříš? Bez tak už tam určitě páká. Já nejdu, ale jak vidím, Hošanku, ty se asi v tom nějak vyznat se, viď? To se vyznám, tam byl, dělal se ty. Určitě se dělal tam kůr, tam. Pane svědku. Buzerantej jeden, ty vole. Pane svědku. Vy jste zešílel. Vy jste u soudu. Tohle jsem přeslechnul. Odpovídejte paní doktorce. Takže znovu, byl jste to vy, kdo potetoval malého Michala? A přiznejte se, protože pokud vyjde najevo pravda a že vy jste zde lhal, můžete jít opravdu do vězení. Já ne, ona. Ona Já ho jeho jenom držel, aby jsi necukal. Ty ho jenom držel, ty vole, ty hajzel! Hajte se na místo! Ty vole, to je prostě absurdní, to je teda místě. Ty jsi to nechala, aby držel našeho syna, když ty zlote to vole. Pojď sem, ty z***.
Vraťte se na místo! Oba dva. Se posaďte. Pane navrhovateli, postavte se. Za to vaše napadení, opuštění místa vám taktéž uděluji pořádkovou pokutu, a to ve výši 10 000 korun. Posaďte se. Paní doktorko, máte vy ještě nějaké otázky na pana svědka? Žádné otázky už nemám, jen bych ráda zrekapitulovala, že toto je osoba, která v současné době žije ve společné domácnosti s malým Michalem, a evidentně je to zcela nevhodná osoba, která by ho měla vychovávat, stejně jako paní odpůrkyně, která násilím potetovala svého 3letého syna, což mě jako matce vůbec hlava nebere, že něčeho takového, že je matka schopná. Nemám jít otázek, děkuji. Dobrá, děkuji. Takže teď požádám justiční stráž, aby odvedla svědka ze soudní síně. Odpuste si to gesto. Co? Pojďte, pane. Něco mám s krkem. Pojďte. Silvie, tohle fakt teda klobouk dolů, to se tak povede. Paní odpůrkyně, postavte se. Doznáváte se k tomu, že vy jste sama syna potetovala za spoluúčasti svědka, který dítě držel? Já jenom chtěla, aby bylo tvoje dítě v bezpečí. Odpůrkyně už není schopná vypovídat, já bych se ní řekl, že se tady doznává k tomu, že ho potetovala vlastní rukou, ano. Dobrá, děkuji. Paní odpůrkyně, posaďte se. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky soudce i s přihlédnutím ke zprávě kolizní opatrovnice rozhodl návrhu vyhovět. Za prvé, Silvie Nováková, narozena 1.9.1985, je vina ze spáchání trestného činu úmyslného ublížení na zdraví a odsuzuje se k trestu odnětí svobody v trvání 1 roku s podmínečným odkladem na dobu 5 let. Za druhé, odpůrkyně je povinna zaplatit navrhovateli částku 200 000 korun, a to do 3 dnů od nabytí právní moci rozsudku. Za třetí, rozsudek zdejšího soudu, spisová značka 50NC73/2017, se mění tak, že se nezletilý Michal Novák, narozený dne 3.8.2015, svěřuje do péče otce. Matka je povinna přispívat na výživu nezletilého měsíčně částkou ve výši 3000 korun splatných k rukám otce vždy do každého 10. dne v měsíci předem. Styk matky s nezletilým bude probíhat každou sobotu od 10 do 12 hodin v bydlišti otce. Soud skončil, můžete opustit soudní síň. Malý Michal se vrátil do bytu, kde dřív vyrůstal s oběma rodiči, a začal znovu navštěvovat i hřiště, které znal. Najednou je šťastný. Má zpátky své kamarády i domácí pohodu. S otcem dochází k lékaři, který plánuje co nejšetrnější zásah na odstranění tetování, ale nebude to lehké a ani bezbolestné. Co se týká Silvie, ta nyní pobývá v psychiatrické léčebně. Zhroutila se. A jediný, kdo ji navštěvuje, je její ex-manžel se synem.